Už zase. Ty debilé. Moje to tlustý jak prase, ty skáče tady jak srnka, ty a... Takže dobrý den, už tu mám zase hru s káma, já už jsem tady doběhnul k té osadě, nebo ne, to není osada, to je nějaká farma. Stojí tam něco, nemusím, mi to zdá, že ne. To bylo snad poprvé, aby tady něco nebylo, teda. Ne, je tam vrak toho velkýho. Takže už máme třetí auto. Tak, bez motoru. Jedno kolo, sakra. Nejde, jo. No. Já jsem si uvědomil, že já mám pocit, že ty věci tam zůstávají, pokud ovšem nerestartnete hru, což jsem já právě udělal. Jo, máme tohle. Tohle je fakt lepší, ten krumpáč, on je rychlejší. To je divopitlý, ale krumpáč je lepší. Ono, taky asi se koukneme. Vlastně to váží nějaký 6,5 kg, tohle je 2,5, no, tak to je sakra rozdíl. Takže to fakt není pro nás zbraň. Který je zase oxiduje. Já to vezmu tady rychle oknem. Highsliderem. Tak. No. To je už zase. Tady nejdem, ale voda. Já tady už jsem byl. Tady nic, tak jdeme zase ven. Kde chci tady asi tak všechno? Tamhle jsou. Ale... Dobře. Byla ona jenom, co hekla. Si jo. Ne. Tamhle. Tak to bylo vedle, že jo. To by vedle nebylo. Tak koukám, že tady mají. Jsme taky na farmě. Mám já takhle ty zvuky, ty. Ne, je tady někdo ještě? Nebo ne? A jedno vajíčko. Tak, je tady hlada peříček. Tak si asi vyděláme šípy. Riskovat nebudu. Tak, ještě peříčka nejdeme. Tady jak je nahoře, myslím. Jasná páka. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zvoní jehla v kupce syna. To sice není kupka, ale spom balík. Tak, tady máme ještě dobré. Nic. Osm. Devět. Deset.
nám stačí tohle zatím. Potřebuji akorát nějaký ty klacky. To bude zase zajímavý. Hajsle jeden. Jo, počkej, tyhle, pojď sem. Jsem zase zapomněl, tyhle, že jo? Máme tu šití nebo nemáme? My nemáme furt tu šití, do prčic. Jeden problém. Už máme dvě hly. Je to sem. Ale já mám kartu. Přišel tu kartu asi na někde. Se kupovat, ty vůbec nevím. Jo, protože jsem vymluvaný, já dlužím prachy, jo. Aha. No, to je sranda, ty. Jak mi to došlo? Kde jsou kosti? Ale to já nepotřebuji, já potřebuji tohle. Vůbec si chci vzít. Už to mi jde. Jehli máme. Chtělám tu nítě najít, sakra. Jo? Já mám nítě. No nevadí. Já vyrazím. Už je kousek. Takže tady jaká na silnici. A tu šou na jo. A jo. Já myslím, že jo. Takže už jsme kousek od tamtud, ale podle mě ty věci tam nebudou. Protože já jsem bohužel udělal tu chybu opět, samozřejmě, že jsem restartnul hru. Jo, kdybych pokračoval dál, tak se to podle mě nestalo, podle mě tam ty věci najdete. Ale když párkrát se mi stalo, že ty věci se tam válely po restartu do prčic, no. Uvidíme. Tak, už musíme být blízko. Vlastně. Počkej, my jsme chcípli tam dole, že jo, takže bych to tady řekl nejdřív oběh. Je to zbytečně nebudím. Já si myslím, že se mi to stejně povede. A hlavně jsem zase bez staminy. Já jsem říkal, že si udělám ty šípy, tyhle, vůbec. No jo, jenom, že to bude ta sranda, že jo. Zase hledat ty správní. No, ale proč to někdy funguje a někdy ne? Já tomu nerozumím, tyhle. My s tím zase něco provedli. Ono to nefunguje. To se teda jeden čas stávalo, ale to už bylo hodně dávno, když jste si stoupli moc brzo, moc blízko, tak to nefungovalo, ale to evidentně není ono. Ty vole. Co s tím provedli? Ne, tyhle, prostě mi to nedá. No, tohle to. No, teď to funguje. Jo, aha, Tak to je s tím, že tohle funguje, to jsou olivy, tě. My zase pomohli, tě. Tohle. No, to nefunguje. Zase to nefunguje. Nic to nefunguje. Ale tady něco funguje. Jo, punce. Ty vole, já jsem z toho blbej normálně. Takže se budu jako hledat, že tady něco změnili. Proč? Protože jsem celý, nějaká bouřka nám jde. No. Dobře, já ještě kouknu. Ty vole, že by... to je... Tady ne. Oh.
kolečko taky furt. Jo, počkej, já. A víš, co tady je? Ne. Jajka smů. To není. Ty krásu, ty nám tady zase. To tak vůbec není, to je odevřít padák. Kdy byla ta interakce taková, to vůbec nevidím. No na F-ku ne. A mi to připadá, jako když mi to tady normálně zmizelo. To je, co to je, jo, auto, ale... Já to nevidím. Ale tak někdy to funguje, někdy to nefunguje, jak to asi nebude tím, ne? No, proč je to nenapadlo? Proč to někdy funguje, někdy to nefunguje. Ale to je on, to je správně to. Ty vole, já tomu fakt nerozumím, co tady provedli. A nebo už zase budu muset přeinstalovat hru. Tak je můj jiný. Ty ty plťavý jdou, ale... A to mě teda z toho... Dva, čtyři, šest. Takže ještě aspoň tak čtyři udělat, no. Fuj, jsem se lek. Takže tohle vyhoď. Tak. Takhle, takhle. Tohle asi všechno sněs. Je hlad. Ne, co dělám takhle. Fakt jako... Jsem z toho nevolaký zmetěný teda jako. Proč něco uříznout smíme, něco ne. Kdyby mě by tohle bylo ještě jeden, ne? Aha. A jako, jo ne, jde to? No tak tlačítkem to evidentně nebude, ale... To je divný. Ne. Tak, ne. Tohle... Halo? No. Dva, čtyři, on je šest, tak to bude 12 celkem. Nevadí, budeme mít trošku víc, stejně za chvíli nějaký zase hned přijdu, takže to není takový neštěstí. Tak, nic jsem samozřejmě nenastavoval, všechno to je úplně stejně jako předtím.
Takže když tam na mě něco vlítne, tak to bude to samý. Jo, asi tam chcípne, po druhý pravděpodobně. Tam naskákali. Kolik je 12, vlastně já jsem zapomněl. Není 10, tak. Počkej, padáky malé. Když jsem to zdechnul, až někdo úplně dole, že jo? Běžel po té cestě a úplně až někde dole byl konec. Tam by měl být hrobeček. Ale on tam nebude. Měl by tam být hrobeček, tady zdechnul blbeček. Tak. To už je někde ta stanice. Ne, podle mýho. Zdechnul právě tady někde. Že jo? Takhle. Jo. Ale tady podle mě někde to bylo. Že jo? Taky myslím. Že to bylo, no já si, hele, já myslím, že kdybych tu hru nerestartnul, takže by to tady bylo. Ty věci. Ale protože jsem to restartnul, no a prostě ty věci, které se valí na zemi, zmizí. Takže jsou v čudu. No ale tady napadlo, já jsem samozřejmě, jsem si šel dát nějakou svačinku a takový tak. A už to bylo. Takže ale, teď by mě ovšem zajímalo, vlastně ty baráky budou vybraný, že jo? Je to tak? Ty vole. Já jsem se málem posral právě, ty vole. On si tam takhle stojí, ten debil, ty vole. A je možná se lektil víc než já, ty vole. Ona ještě tak hnusně. Asi si budu muset zase dát pauzu té technickou takzvaně. Vole. Ej. Pomoc. Asi bude zase out. No ale my nemáme žádnou desinfekci nic. Tohle je ten debil. Ne. No, musel říct krumpáče, není asi. Ule. Takže. Tohle je tady zasek, ten debil. Vezmu. Přes fajfky, ty kretene. On by to přeskočil. Co dělá sranu, ne? Ty akrobat, ty. To už je to prázdný, vole, no. Se vůbec ptám, ty. Dělám krávoviny, ty. Ale zombíci jsou zpátky, ty. To tam je. Já nemám pouzdro, já nemám nic, vlastně, ty. Vidím, tě. No teď dobrý jít, tě. Jsem rozbil šíp, ne? Ne. To je ještě jeden za oknem. Tohle dva. Tady je. To už jsou čiky. Tady nikdo není. Kaf.
fajn, jo, výborně. Žádný drink, já hledám jíst. Tak jsem se právě posral po druhý tyhle. Přitej takhle sedí na hejzlu tyhle. Ne, sedí na hejzlu, já jsem se po... To neviděl vůbec to. Bojím. Jan veře. To mi prohledám lát. Někdo někde je nahoře ještě. Mně přijdou. Proč to si to tady takhle uběhnu. Jo, my jsou možná na střeše. Vlastně. Mry, to zatím schovají. Tak jsme tady maskaty, já tu si nech. Klobouk si nech, té helmu si taky nech, to nechci, pár nábojů, no dobrý jo, tak, zase pár nábojů, tak já tady mám šrubák, mám tady tyhle ty hajzly, že jo, tak tady někdo do ruky, jo ne, jo, co nejdříve, tohle, takže bych tady měl teoreticky odemknout úplně všechno, co tady mají. Kanady ručový zásobník, kata bereta. Počkej, co já mám za boty vůbec? Jsme si mohli vzít ty Kanady. Pouzdro na pistoli, super, tě. Ještě nemám ale furt šití. Zásobník na heklera. Dobře, tak tady si uděláme. Jeden, dva, tyhle to zase rychle najdi, jo, to ono už jo, jo. Šroubovák do ruky, tohle třeba, tak, co to je, co to je bordel, on to je odevřený. Jarida, tak jenomže potřebujeme, takže jedné brokovnice, helma, já budu, tak teď jsem z toho fakt jako trošku blbej. Tak je odevřený, fakt že jo, hele, P5ka, tohle tady je docela zbraní, revolver, máme P5ku se zásobníkem plně funkční. Takže
tam mě někdo čeká. Ko nevidím. Dobře. Bříčky. Já budu potřebovat tu šitíčko, ty. A dáme si té policejní čepičku. Ještě nějak chce tohle. Jo, zásobník na skara. Máme tady nějaký kohorty, ale tak teďka už máme, tak to nebudu mínit. Dezertýkl tady je. Další brokovnice. A pistole. Druhý zásobník do toho. A jedna zase bere ta, tyhle. Jenomže já potřebuji chutuníky, tyhle, nějakou přiboblou, tyhle. Já nemám. Když si udělal to šití, ušel si ten toulet. Mě říkajte, že jsou tam zpátky, tyhle. To vole, to je, když tam je zpátky. Ne, oni jsou na střeši asi furt, ne. Proč lezu? No, já tu nití můžu najít kdekoliv, ty. Či to je nějaká garáž. No, když to je... Aspoň ten vlasec, ty. Ale tady se nějaký válí. No, ty demonty jehly. Tady, ty. Takhle, takhle by to mělo fungovat. Málo, jo. Taky málo. Takže to nejde. Splávek, ty. To prčic. Kurka. A se rovnou s ním. Počkej, tuže to nejde. To chodilo s altem, ne. Co to je? U nás je jak jedla, tak se chovala tak divně, ty. To tohle, no to se nechce, ty. Je těžký jak kráva. No, já chci najít tu nití nějakou. Tyba je další hlava. Je zase nějaký kanistřík. Páho, tak dávaj, ne. Čistý ponožky si můžeme vzít asi. Tohle prvíme. Pořádná kudla. Počkej, jo, já tohle nezašiju zatím právě. No ty, furt jsem problém stávající. Nevěřím, pojď sem ještě. Stačí tady kousek nítě a no, větší kousek nítě a máme vyřešeno více problémů, že jo. No, pěkná bunda, ty. Počkej, co by to máme na sobě vlastně? Proč já mám furt ten bordel na sobě? Dej to sem. Krásnou koženou bundu. Tak, teď. Jo, už to jde. On to nešlo asi, jak jsme jedli. Tak. Má asi nic. Nemají nití, ty. Máme tady. Tam ještě jeden domek vlastně vzadu.
To je třetí. No. On by mohl být nitě. Aha. Nic. Nic. No věda. Tak schválně. Je to namixovat. Tudle. No, to bude stačit takhle, ale... Tak, to je, to je, to je. Co to dělá nejdřív? Ten toulec, tenhle. Vyrobit. Nasadit, šipy umístit, tak, výborně. Teď upravíme tohle. Asi i tu bundu. Upravíme buty. Tak, jediný co ještě, mám nějaký brýle, klobouk, to nechci. Dej sem. Už dej sem, ten asi nasadím na co? Za krávoviny. 1, 2. Tohle tady jsou, jo, hávno, to čte českou klávesnici. No tak to vám pěkně děkuju. To nebývalo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Teď to bylo až do nuly, ne? Ne. Můžeš? Cože? Žet. A i e. No to asi ne. Typ. Se provádí nějaký změny, tak, takže to je. Ale dej šmudlo. Tady ne. Ne, počkej. Ne. Tady. No. Já udělám nulu. Což nula je tohle. Jednička je vlastně tohle, jak je to správně. Ale proč mi to ukazuje tady něco úplně jiného? Ještě nechápu. Ještě nevrstám. Já počkej, jednička, dvojka je tohle vlastně, jo, tam je to vlastně trojka, musím zapomnět, jo, proto, tě, blbej, vle. No, jak to tam není čísla, má, tak jsem zapomněl, co to je, tě. Teraz, dva, tři, ne, tak to je vlastně 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No, tak to má být správně. Jo, no, to funguje stejně. Kámo, nevím, proč to přejmenovali, ale to je jedno. To budu furt bloudit, tě. Však chtěl říct, že tu máme toulec, tě. Tak. Nebo si budu muset přihazovat klávesnici, no jenom, že já vždycky na to zapomenu a pak je z toho tragédie, tě. Máme vůbec nějaký rukavce? Máme prd, jo. Máme prdlačku. To je jedno, hele, tak počkej, co jsme si to udělali?
Ale Baťo, udělali jsme si tohle, co dělám ještě nějaký šípy. Máme opravený pozdrav, odtejeme zpátky na policijní stanici a jdeme to tam nějak sestavit. Takhle mě mrzí, že se mi to sem sakra nevejde. Co máte tady zajímavýho? Máme jsem to doufám zpátky, ty. Tak, co s tímhle? Tohle zrovna nechci teda jako... Je to bude horší. Nezabíkal. Brokovnice. Mě tady mají někde tu malou, ty. Tohle si asi sebou vemu. Jo, ne, to si sebou brát nebudu, ty. Tohle si sebou vemu. Do AKáčka, ty myslíte, že to někde najdu ještě, jo. Ty devítky zrovna neberu. To je tam P5-ka. Když jsem vám mluvil, že tady je. Tak se jdem být ještě nahoru. Tak, to je ta brokovnice. Máme gluka. Do gluka zatím nemám nic, ale mám jak na MP5, tak na tohle. Tak, tohle to rozbal. Vyhoď. A naplácej to sem. Dělalo. A to je, takže jednotlivý chci, a výborně, kam to budeme dávat, to je to, co nevím. 50 a počkej, drž, takhle, tohle dej zatím sem, tohle dej sem. Co mám, že pár věcí mám zvyhlet, počkej, ne, tohle, až my nemáme 45. Ale jednu pistoli určitě jde do pouzdra, to je jasný. Tady máme pár nábojů, tady je pár nábojů, tady je pár nábojů. Tady máme ještě 3 náboje. Tak. Zatím vyhoď. Tady jsem. Taky. Tady zatím jsem. Eklera si dáme sem a dáme ho tím pádem na trojku, jo? Tak, ještě tady máme brokádu, že ta se sem nevejde, tamhle mrcha. Tak. Vím, že ty je škoda, ona je sice krátká, ale zase na to si myslím, že je dost dobrá, ne? A nebo mám vzít tu velkou? No, to je přesně ono. Čekaj, my se nedáme ani na vejíčku, ona se pak vejde do velkého baťohu nahoru právě. A kdybychom tu našli velký baťoh, tak je to vyřešený. To bylo, jak to, že to bylo odemčený? Ta schránka. Asi došlo k nějaký změně zase. Dobře, tak tady nahoře máme asi všechno pravděpodobně, ne? Že jo? Tak já se podívám ještě tady takhle dolů. Co to bylo tady? Nebyla někde brokovnice, ne? To bylo tam, jo. Tady máme 357, tyhle. Mě tak mrzí, no to tady potřeba nebudem. Tady je. Tady má 71.
tam má 98 kamaráde. A většinou jich je tady víc, teda. Už to nejde zase, dej mi to. Tak, asi je rozhodnuto, teda. Ne, kolik má? Já jsem asi slepej, ne? Nemá 69. No jenom, že těch je víc právě, v těch světiletů jen tak nenajdete. Dobře, tak nic. Kecali tě, ale... Ne. Takhle. Já vím, že tam s tou jsem vždycky zápasil. Tak, co teď? Jen by se hodil nějaký baťoch, no. Armička, zásobník, M16, já myslím, že tím končíme tady. Tak, jdeme asi na druhou stranu. Ne, to vezmu standardním způsobem. Tak, co máme tady? Nikdo jsem skákal. Pocit, že si někdo zlomil nohu. Jo, se pěšte, no jsi slyšel. Jak to? Co to za krávoviny, ty vole? No. Bych tady trošku ušetřil místa. Očkej, ty hadry jsou mi asi naprté, ale zase nech je bejt. Když toho pak něco vyškubem, tak... To si děláte sranu, ne? My spotřebujete jako oboje, jo. Tady jsou ještě... A tady to máme jako blbě, teda. Takhle, tady bude. Tohle. Ty budeš pouze, ty nemáš vůbec nic, co bys tam dělal. Ty budeš na 40. Tak. Jo. Takže, milá trojka, pistole, nabít. Má si noci náboj, ale aspoň něco schovat. Krumpáček a jdeme pracovat. Tak. Jsme jako tady všechno zahodili. A tady je plná prd, takže úplný prd. Jsem dřív nahoru, by tady byl. Já když přehodím dvojku, jo, tak je to v pořádku. Krumpáčo. Teoreticky, když nebudu dělat nic rukama, tak bych to neměl ztratit. Já tu už máme bundu, tu si nechávám. Nítka. A tu starou jsem vyhodil? Ne, tu jsem spotřeboval, asi ne. Mám jednou, je tady ještě něco. Prčic. A. Tak, to bylo tady všechno.
nebo že bychom šli rovnou ukrátit letadlo. To možná bude efektivnější, my si tady schánit auto. Že jo? Jo, musí být zrovna daleko, ty. A tak, se tak daleko to není, ale jako... To vlastně dosti pro letadlo nejdřív, ale roboti tam nejsou, já se musím... ...procpat k zombíky. A budeme rovnou lítat, ty. Když mi strašili na té bázi, sebrali zase všechny ty bedny. Už tam nic stavit nebudu, ty, ale už nemá smysl, normálně jde. Jako pochopil bych to na serveru, ale proč nám tady na singlu, ty. Dobre. Cereálie. Musím začít kontrolovat, co máme, co nemáme. Tohle, takhle. Peníze už máme, nějaký tady. Čekaj, máme nějaký tričko, nemáme ani tričko. No čekaj, tak nebudu brát pošily, ale... Tady hned jedno, paráda. Tady to je. Tady. Aha. Tady vychází, že já mám tu kartu, ty. Kračas, jo. Srdče nechám ty galoty, teda. Sorry. Zapomněl, jak to bývá nudný někdy, ty. Do těch pár dní. No. Takže tady jsou to, čekej, ne, na druhou stranu chci. A ještě tohle. Tak já jsem tady tý vesnice jen něče říkal baťohu, protože jsem tu našel asi jen 12 baťohů, ty velkých, kamí prcky. Akorát, že dneska asi teda to je smůla. Jsou úplně čestňunky, teda. Zase je hlad, teda. No vejmí ještě zatím. Jde na prd, ale furt se mi to víc líbí. Já jsem nezapomněl úplně tyhle boty zase. Tak, tričko, nepotřebujeme už. Ale dej to sem, něco napadlo. No jo, ale jak to mám teď udělat? A, si třeba to nepotřebujeme sekáčet, ty. Počkej, že tady. Tohle na zem na chvíli to vydržíme. My se kaček do ruky. Mám tak jako... Když jsme tady... Ne. Čeče reaguje. Proč? Hle, najednou jo.
tam divně. Nechápu. Absolutně. Nevím. Počkej. Hele. Mám podezření, že musíte namířit do středu. Schválně, hele. Jo, teď už to jde. Všechno. Tak to jsem z toho volaký zmetěný. Já vůbec nechápu krábě. Tak náboje jsou tady, takhle. Jo, je to tam, už to tam celý. No, jak se káček jsem normálně. Tak to bude nějak jinak, ty. To je divný. No, já mám šípy, ale to je. Tady. Tam nevyjdou, jo. Proč by se tam nevyšli? Vyjdou. Občas to tady nějak se mnou vaškuje ta hra, těla. Tak, nejdůležitější věc. Jdeme. Tam vyskočím oknem. Tak je vůbec daleko to letiště. Hele. A druhý je tam vlastně, že jo. To vás tam asi dojdu pro to letadlo, ale zásobník do Glocka máme. Super. Ještě ty náboje. Pár náborů, ale pistole není. Třeba ji půjčil tady sousedovi. Bez zásobníků. A ona bude tady. Čekaj, zase nítě, jo. Jak to je? Takhle. Celink, tak. Že uděláme další šitíčko a asi to můžeme začít vyhazovat, ne? Tady ještě tohle, ty jo. Tak. Ty divný. Nic. Zatím na tom prdím. No, už to mohlo být, jo. Někde jsem vůbec to. Samý mejdla všude. Eu, hadr, vem ho. Jo, čím nemáme žádnou disinfekci. Thank you.
jenom. Kam jdeš? Počkej, jsme přišli tudy, takže jdeme sem. Jo. Aha. Takhle, asi nitě, dobrý jo. Na nitě máme čas. Oni udělali to tričko v černém, jak to byla doba, teď už se jim radilo, jak dlouho, ať některý hadry jenom přebarvit. Proč bylo jenom tři barvy, myslím, že to byly bílý, červený, modrý. Se taky na to nemusel čekat tak dlouho, teda. 357, to máme. Jde ze výklad, jo. Ale bez zásobníku. Oh. Co by baťok, jo. Tak. Tady jsem byl, nebyl jsem tamhle, takhle jsem byl, ale nebyl jsem v tomhletom, myslím. Nebo byl? Podle mě, ne? To já nic nechci. Uvěry jsou. Nahoře. Co to je? Paret. Novinka. Čekaj, jak to káš? Teď to vidím, to balet máme, jo. Rudá ďáblice, tě. Tady někde, někdo řádí. Čekal jsem se, jak to na tom. Ty vole, blbě. Je to sem. Že někdo nahoře jenom. Víte, může brát trošku cukru. Další botičky, pěkný, no jo, tak co s tím? Necháme si tyhle, ještě to jedno zatím. Čekej. Ale body tam je dost. Sežer tu bramboru. Dvě, co mi často nestává, ty já. Mohla jedna, tak... Hej. Jo, to není, to je tohle. Tak proto, tak se přece jenom zvedla, no. Jsem samozřejmě pravděpodobně si myslel, že se zvedla. Tady na to koukám, že tam leží ještě něco. Ale to nebyla zombice.
to vezmu tudy. Nechcem. Hadr. Já nevím. Maťužek by se hodil. OK. Tak, vůbec nevím, kam půjdu potom, ale... Čekaj, kam jsem to vlez teďkom, ty... Ještě potřebuji nahoru. Já bych se vlastně mohl uštít, že jo, ten větší paťok. S nejhorším. Prošli všude, krom toho kostela teda jako, ale... Čekaj, jaký rukavice čistý tady vemem. Myslíte si, že najdu jemeníčku, jo, a stejně pochybuju teda jako. Počkej, tady nemusíš být. Máme baret červený, tě. Ty taky ne, pro. Červený baret si asi už necháme, tě. Kraviny. Tak jdeme nahoru ještě. Vypadá, že někdo je, tyjo. To je. Už zase. Ty debile. On je to tlustý jak prase, tyjo. Skáče tady jak srnka, tyjo. V nějaký baťužek, no. Ta baťužek, baťuch, velký, obrovský, bezední, takzvaně, nejde se tam úplně všechno. Kam to zase lezeš, ty? Takový ten, jak měli v Harry Potterovi, ty. Peníze, máme peníze nějaký. Další nějaký peníze. Au, tady máme pití, ale já zase tolik nepotřebujeme, ne? No, se piš. Taky dobrý. Máme tady hladu a vodu brokovnice. Počkej, máme ledvinku, jo. Co je
tam nevyjde, jo. Co se tam teda vyjde? 50 můžeš zahodit. Teďko nepotřebuješ. Mohu možná i v klidu zahodit ten krumpáč, tě. Chodit tě mám čistě s brokádou. Ajaj, ale na co se vůbec teďko to nepotřebuje za ním bát? Já nevím, mám vidět, to lidé. Kaský kohoty. O, naše oblíbené, ale mě nebudu vidět, že jo? Ty kalhoty. Tuto je. To říkám. Tak nic. Tam si tam ty. Čekaj, 89. No, fakt jsou lepší, no. Myslím, že necháme ještě tak ty lepší, ale... Tak, to teď ještě nahoru. Šroubováček. Kinka zase. Tak, co tady? Mejdla. Čajíček. Vy jste se ještě k tomu nedostal, abych si doma udělal nějaký čajíček, ty vždycky po ten domeček přijdu, ty. Vždycky na to připravuju. Tam někde posedím. Čekaj. Takhle, ale tady už jsme byli, ne? Tomhle. To je, jo, je tam dobří, no. Zajímavý. To by tam bylo dobří, no. Nic, tak kouknem, co to je. Jo, ale to občas blbě vidět. Další botičky. Peníze, naval prachy, chci vždycky. Jablíčko, jenom jablíčko. Tak, ten je zapomněl ten krumpáč. Tak ve finále to není zase tak strašný, protože jsem tady o spoustu dobrých věcí přišel. Já jsem haldu desinfekce, teď mám vlastně haldu zbraní, když oni by tam asi byli stejně, že jo? Vlajno, jsem to zase vypadl, tyhle. Ne, tady jsme byli, tady těch dvou. Si piš. Takže teď jsem vylez tady odsáď. Takhle. Tady je ten poslední, který mi vždycky... To ne, tady už jsem byl. Kudy já sem lezu? Tak to má neušla venku, aha. A co teď? A co teď a co potom? Kam půjdem? Že bysme to vzali takhle. Že bysme to vzali takhle tou cestou tady, protože tady tichou taky bývávalo dost. A já jsem říkal, že jsme na letiště. To jsem si spomněl brzo, že jo? Takže jdu zase zpátky, jo. Jo, je problém v tom, že já vlastně když něco nejdu, to neodnesu. Takhle. No to přesně na druhou stranu, ty. Se nechce. To je takový všechno blbý. No, tak teď to fakt nevím. Teď to fakt nevím. Jak nám bývá hodina máme. A kam bysme jenom tak došli, kousek sem. Tady nic není. Tady je to docela daleko.
Proboha je. Tady je ten bunkr. Sem a to už mimo zase. Ale vůbec nevím teďko normálně, kam bych šel. Tady už to mám podejít úplně všechno, až půjdeme nahoru. Tak dojdeme vlastně sem, to nic není. Křižovatka, tady je ta pumpa. A to vezmu takhle šikmo nahoru, tady do tohohle lomu asi. A půjdeme dál. Takhle a takhle. No, takže to musím takhle táhnout. Se. Ale já tady asi tady dám pauzičku z nahrávání. A uvidíme se tam někde, nevím kde, asi u toho lomu. Takže já už jsem tady. V tom druhém lomu. Že tam z toho jsme vlastně odešli, takže já jsem teďkom tady. A jdeme se kouknout sem, no. Není nic, tady je akorát budka. Takhle. Tak, tady vlastně taky nic, že jo. Ani auta, ani to. Takže já to zase vezmu standardně. Do těch bílých boudách už prostě hlála. Teď ti říct, že vůbec nic není. Ale tohle beru. Aspoň tam ty. Vole, kde jsou? Jo, na zemi. Jo, jo. Tak bílá bůda aspoň něco málo dala. Tím, co nikoho nevidím. Ale on to dal kvér, jo. Po dlouhý době vidím bílý boudě kvarty. Pár nábojů. Nemáme kam dát sakra zase. Pětaštyřicítky tohle. Se mi nechce nic tohle zahazovat. Asi zahoď. To je nahraditelný. Takhle. Čekej. Teď si vezmu do ruky klep pistoli. No jo, tam dáme ten zásobník. A je pistoli polož na zem na chvíli. 9 mm tady. Tak, pistoli sem normálně. Ne, to no. Tak, klič. Vem do ruky a jdeme. Čuhu nenajdu, že jo? Není problém. Přemýšlím, že by nebylo malý si udělat nějaký tlumič, to aspoň.
to Eclairate. Si pak půjdeme to letiště, tak se bude hodit podle mýho. Zatím dobrý. Jo, ještě jedna bílá budka. Pojď se podívat, jestli tam nestojí auto, ale... Lampička. Čekej, zavři zase. Takhle. Joha. Jo, ty jsou tam rovnou, jo. By to změnili? No tady máme zase nějaký cereálie. Škoda, je to nechat, ne? Vlastně je to všechno, je to. Ty máš prázdný joulik. No je to. Tak. Takže nyní poměrně dlouho bych měl vydržet. Takže by se měli nějaký ukrutný hlad. Tady nic, koukám tady. Nic. Jo, tu další baret, to je. To by se hodilo, no. Tam něco v tom je. Co někde? No, ty kutina, no, to se mi pomohli, ty. A jaká? Tak tady asi nic. Kouknu ještě tady dovnitř. Když tam něčemu mi to bude. Takže mám pocit, že to, co tady můžu najít, mi bude k prdu. Hele, já to prdím. Takhle zbytečně zdržu. Takže pokud něco slušného najdu, stejně nemám kam dát. Tě. Čím ty hajzla jeden. Kolik vás tam je ještě jeden, jo? To nic to nestojí, jo? To víte. Zase to nemá sedačku, tě. Motor? Není to. Ale je tady kolo akorát. Proč nám to vůbec bere ty auta, ty? Jedno kolo, ty. Ty na autech se nic nezměnilo, ty. No, oprava. No, ta řeď tady je, ale k čemu nám je, ty? Si opravit luk. Krumpáč neopravím. Ty vole, jako, proč já sem vůbec lezu? No, přesně ono, ty já. To přesně věci, které já nechci. Jdeme odsaď, ty. Když budu naštvaný, třeba ťoch. Jo. Takže půjdem ještě sem asi. Pak jdeme asi rovnou do letiště, na letiště, ty. Ne, počkej, ještě se kouknu tamhle, jsem si vzpomněl. Tady jsem byl, ale tamhle pod těma přístřiškama.
tam by se dalo ještě něco najít. To sice vždycky nevypadá, ale... Ještě zombíka někde. Tady je ty schovaný, pojď. Pak prostě krumpáče, krumpáč, tyhle tady. Taká palice, ty je. Vyzdobená, tak jde krávny. Prostě není na to umět se bohánět krumpáčem, no. To se vždycky hodí. Či tady myslím, že nic není. Ta páka. Tady máme akorát tohle. Ale já si ji vemu. Já mám radši když tu baseballku, než ten krumpáč, tak. Už jenom pár řebíčků a je to luxus. Baseballka je hodně rychlá a poměrně dává i dost, hlavně dokáže vlastně omráčit, takže oni občas jsou taky to dezorientovaný. No, jedna řebíčky, takhle, ne. Musíme takhle, jo. Ale šup tam s tím. Škoda, že nemám volnou ruku, bych si vzal ten baťuček, tyhle. Čekaj, to ale asi tak uděláme. No a co dám do toho? Kam dám? Tam tu brokovnici, tam je tam dělá potíže, ty. Prčic, nedám, tě, já myslím, že vezmu ještě jeden baťůžek do ruky. Ale o něm je platné, to prdlačko platné, že jo. Vole, nářadí ho tady té. Čemu ještě tady? Ne, to bude ty poslední vlastně. No tak jo, už to skončí. Ale auto. Takže jsem si to neviděl. Máme tam jedno kolo. Jsme bez sedačky. Typuji, že tam bude motor. No ani tady tady, takže jenom kolo. Jo, nejí zahodí. Jenom když se kouká do toho, jo. Když lezeme po žebříku, kolik jim zaudí, zajímavý. No nic, hele, jdeme se podívat ještě tam na bunkr, když se mi tam moc nechce. Najdeme M1, já mám ten klip, nebo ne? Mám? Uvidím. Asi zombíka. To jsou zvuky. Zíbek. Oni ho otrávali všechny. Co ty žerete? Syrový, kde máme blbě, ty. Nic, jo. Nikdo tady není, jo. Tam je někdo. Hmm.
Tady co tady nejdem, ty. Tumič. Na jedničku, jo. Děláte srandu, ne, ze mě. Zásobník na 19.11, to mi nevadí. Třicítky. Všem to je jedničku, ty. Asi nebude. Aha, má bráno se zbraněma. Co to je? Aha. Penny. Ale tento míč mě docela mrzí, tě. Má ho nikam narvu, tě. Čili to bylo. Je na začátku. Mě říkajte, že oni kam je nadspu, tě. Počkej, už to tady vidím, ten bordel. To jsem také blbě dál, tě. Jo, počkej, to jsem si nepomohl, kam blbnu, tě. Ale to je celý mechanický. Jo, ono vlastně, je to úplně jedno, tě. Zahoď. Tvoje, kam je teď? Asi do té vesnice koukneme tam, jestli tam nemají maťoch. Tak je půl chvíli po kolejích a pak po silnici. Sem ne. Tam jdeme asi hodně, hodně všeho. Tvoje. Ty vole. Za mnou. To je další, tě. Až tam je, tu. Kolik vás jde? Dva? Mají nacvičený asi, tě. Kluci, tě. Jako buci, tě. Dobrý, to byla dobrá rána. To byla moc dobrá rána. To byla takhle mě vítězná rána, tohle. Ne, počkej, jsi tady. Baseballka, plukovnice. Tady je jaký problém zase, tě. Jdeme dvě rány, ne? Vystřela druhá nevyšla, jo takhle, jo jo. Jo, jak to, že jí netrefila, tě. Čekej, mohu nás hitla, tě. Problém je, že nemáme ani česnek, tě. Snad z toho nebude infekce, tě. Mohli tady půjde někdo. Pryč, jdeme odsaď, je jednoduchý. Čekaj, že půl po kolejích, ne? No, ale já myslím, že jsme to tady vymysleli, to je ten bar červený, že jsme to tady vymysleli správně, to je ta železnice, myslím, že jo. Každý to sem, ne, ještě kus poběžíme po železnici. Tak, výborně. Takže nějak jako vystrojený, vyzbrojený docela jsme. Počkej, to nějak zahybá, jo, to taky kroutí divně. Takže já myslím, že se tu s vámi zase dneska rozloučím.
a poběžím do té vesnice a vzlu se zase až další díl, až budu u vesnice. Takže vám zase díky za pozornost, mějte se pěkně a naschle.